trošku zlehce a platný pokus. Zvýšíme hmotnost na 100 kg. To je Richardka a Adámka ze Stavy Kouce, takže to má svůj závod. Takže všichni je připravená, Richard Adámek, domácí závodník a 100 kg základem. Takže viděli jsme 2:1 platný základ a ten s váhou nahoru 110 kg, teda Tomáš Tebordy.